ale samozřejmě jí pomohla i ta obraná hra, s kterou postavili její spoluhráčky. Oho, jo tak! Tohle to už je samozřejmě exibiční přídavek podání Marie Jovanovičové, ale jak už jsem říkal, osmá nejlepší střelkyně mistrovství Evropy rozhodně musí mít nějaké střelecké kvality a teď to teda ukázala. Tu jsem ženské házené dlouho neviděl.